vyřezával! Vyřezával! Ale všechno marný, přitom se pokora natřásá, v boxí hoube, div si kyčle nevyvrátí. A ty kenci. No. Prej se mnou nebude spát, dokud... Dokud nepověs si meč na hřebík, to znám. Co pak se ve slušné domácnosti v posteli diskutuje o politice? To jsou nápady! Zmluvili se, to je jasný. Kiane, jak si dopadl Ulysses ztráty? Ale neznám žádnou Ulysses ztrátu. Nemluv mi o ní. Nemluv mu o ní. Nemluv mu o ní. Nemluv mu o ní. Nemluv mu o ní. To nic neříkám.
děkuji. Až jeden z nás padne, budu o tobě s dětem vyprávět, jak to nejlepší. Radši bych byl u toho, až mě budeš chválit. Já navrhuju... Ale zabrám se mě rychle! Já navrhuju, aby jsme hrozně zvlátili toho, kdo nás nekvádu radu poslal. Jo! Významný den, no nemám pravdu, hoši. No samozřejmě, noci jsou krátké, škoda,